V podcastu Vysněnej flek si povídáme o zajímavých profesích. Dnes s Martinem Kopeckým, farářem církve československé husitské, který ale taky za rok oddá více než 100 svadeb. Já vás vítám u nás v podcastu. Srdečně vás zdravím. Ještě než začneme, tak já zmíním, že epizody v plné délce najdete na herohero.co/vysněnej flek a my už se tady pustíme na rozhovor. Já jsem se dočetl, že jste oddával v horkovzdušném balónu. Několikrát. Je to pravda. Říkám si, kdo se bere v horkovzdušném balónu? Jsou to snoubenci, kteří mají taková zajímavá přání, třeba kdy rodina stojí dole pod balónem, mává jim, když my letíme vzhůru do nebes. No je to svatba, co si budeme říkat, nejenom mimořádná, ale také i zážitková v tom, že po dobu toho svadebního obřadu třeba 100krát poklekneme přímo v tom koši vždycky, když ten pilot musí přidat horký vzduch. Zážitek pro snoubence i oddávajícího bych řekl je na úrovni tom, jak každý k tomu v srdci přistupuje. Já rozhodně doporučuji svatbu v kostele, ale letům v balóně se nebráním, protože vždycky je to o tom dobrodružství, kde nakonec skončíme, kam nás vítr zanese a na jakém poli nakonec všichni vypadneme z toho koše. A tam jsou ještě svědci s vámi v tom koši? Jsou tam svědkové, zpravidla fotograf a pilot toho balónu. Varhaník už se tam nevleze. On je možná člověk, co tím nikdy neletěl, tak si nepředstaví, že ten koš asi není úplně malej, takže se tam jako nějak vměstnáte, ale stejně mi to přijde jako dost lidí na takovým jako prapodivným místě pro obřad. V podstatě já už jsem těchto letů balónem u příležitosti svadebního obřadu absolvoval možná 20 a jak vždycky s humorem říkám, někdy finálem svadebního obřadu je, že dopadneme na zem nebo doletíme k zemi a já skončím nevěstě v náruči, protože místo ženicha, protože se překlopí ten koš a všichni z něho vypadneme na bok. Když je pilot šikovný, je to jenom párkrát drncnutí o zem. Rozumím. No pak jsem se dočetl, že jste třeba oddáváte i v jeskyních nebo na takových zajímavých místech. Tak u nás v Moravském krasu ne, že by to bylo úplně zpravidla, že by každý půl rok třeba nebo každý měsíc byla svatba v jeskyni, ale zase to má svoje úskalí, na jednu stranu krásu, na druhou sestup do jeskyně a kapající voda za krk a do varhana podobné věci. Ale pro svadebčany, kteří tohle prostředí milují a mají k němu vztah, proč ne? Ale měli by u toho pamatovat i na svoje příbuzné, že jejich nadšení nemusí všichni sdílet. A ještě nějaký takový nezvyklý místa máte v paměti, kde jste třeba oddával? Tak běžné je třeba na Brněnské přehradě, na lodi, že na parníku, nebo jiná místa v přírodě, která jsou třeba taková odlehlejší, kdy si kolikrát říkám, kde ta nevěsta najde tu vysněnou hrušku na Slovácku, kam se přemístí 100 lidí, pak jdou někde půl hodiny pěšky v poli, ale už nedomyslí, že ty hrušky budou zrovna zrát a padat na zem, takže když jsme potom v den D hodinu H pod tou vysněnou hruškou, tak taky třeba s 1000 osama. Já bych se teď podíval na tu část právě před obřadem, před samotnou svatbou. Jak vy to vlastně máte ve vztahu k ženikovi a nevěstě? Jak moc je chcete nebo potřebujete poznat a jak to mezi vámi vlastně probíhá, než přijdete k samotnému obřadu před oltářem? Je to tak, že zpravidla ti nejvnímavější přijdou za mnou se podívat do kostela na bohoslužby, aby si mě tak nějak okoukli a celé to prostředí dopředu. Takových je samozřejmě nějakých 5-10%. Ostatní píší: dobrý den, pane faráři, chtěla bych se vdávat, máte čas. Další volají: chtěla bych mít svatbu tehdy a já opáčím: a máte ženicha, protože to je základní mít také ženicha, nejenom chtěla bych se vdávat. Přijdou za mnou na takové první setkání, kdy si řekneme, kdy a kde bude svatební obřad probíhat a trošku nějaké jejich názory, nápady a postřehy. Potom takový pár přijde na společnou přípravku pro snoubence, kdy je první večer, kdy si povídáme o svatebním obřadu a už
na tom samotném setkání vyberu třeba jeden pár, nebo se dobrovolně přihlásí, anebo je tam pár, který chodí do kostela a dobrovolně dělají nevěstu s ženichem a už si přímo představujeme svatební obřad, jeho možnosti, alternativy, průběh, aby už měli o čem přemýšlet. Druhý společný večer přípravek je o úřadování, jak také vznikne jejich oddací list, jak upravit, připravit místo pro svatební obřad, o svatebním slibu, něco jim popovídám i o sobě, aby jsme si postupně k sobě nacházeli cestu. A třetí je takový vztahový večer do manželství. Poté dostanou ode mě snoubenci přípravku, kde je zahrnuto to, o čem jsme si povídali na těch přípravkách naživo, aby se k tomu mohli doma kdykoliv vrátit, plus nějaké informace navíc. A pak za mnou přijdou na osobní setkání, kde si ovšem povídáme, já je chci trošku víc samozřejmě poznat, oni chtějí poznat mě. A to je takový ten základní start. A pak říkám, a teď už je to o vaší aktivitě. Vy chcete svoji svatbu, takže vy se musíte starat. Že jo? Já nemám potřebu si plnit program a takové ty otázky typu a musíme tam chodit, no nemusíte. Já mám přetlak těch, kteří chtějí chodit, takže já nikoho nepřesvědčuji, aby za mnou chodil. Takže je ten výsledek, dejme tomu, nebo to ovoce toho svatebního dne je z 90% o nevěstě a o ženichovi. Jak oni k tomu přistupují, jak otevřou svoje vlastní srdce, jak vnímají vůbec to pozvání k tomu duchovnímu rozměru v životě člověka i skrze svůj vlastní svatební den. A během tady těch všech příprav poznáte nebo dozvíte se o tom vztahu něco vlastně jako na jak pevným základu třeba stojí, nebo je tohle něco, co třeba jako sám si hodnotíte, pozorujete? Jednak prvně pozoruji a potom samozřejmě i skrze to naše osobní setkání. Na tomhle osobním setkání samozřejmě si povídáme i o tom jejich vztahu, jak se poznali, co jeden na druhý mají rád, v čem třeba zatínají zuby, že ano, jak se vyvíjel ten jejich vztah. Ptám se i třeba na manželství jejich rodičů, na to, jak se seznámili, co třeba už spolu zvládli, překonali. Takže poměrně si myslím, že je to o důvěře, co mě řeknou na té přípravce, ale samozřejmě zajímá mě ten jejich vztah, fungování a vůbec to, na čem ten vztah je postavený. A stalo se vám někdy tady po těch přípravkách, že byste jako odmítnul oddávat, jako že byste se dozvěděl něco zásadního třeba o těch dvou? Já vám to řeknu asi tak nějak v číslech. Ročně kvůli svatbě mě napíše mail nebo nějaký telefonát zhruba 300 párů. Na finále jich sezdám nebo doprovodím do toho svatebního dne nějakých 120 až 130. Část vůbec jaksi není ochotno přijmout tu pozvánku nebo přijetí do toho pro svůj svatební den něco udělat, protože samozřejmě ta příprava určitým způsobem i jakoby formuje ty lidi v tom, hele, není to něco jenom tak. Jo? Nepřijdeme na úřad, ano, je vám znám váš zdravotní stav a majetkové poměry. Jdeme úplně jinou cestou a jdeme do hloubky. Takže určitá část není ochotná vůbec přemýšlet nad tím svým vztahem a už do toho vkládat ten čas. Pak je určitá část, která v té přípravě pro svůj svatební den pochopí, že to není jenom tak, že přijdeme na ten úřad, vyměníme si prstynky a potom bude velká oslava. Takže začnou o tom svém vztahu přemýšlet a i třeba odloží ten vstup do manželství. Pak je určitá část, která se v té přípravě i rozejde. To se mně stane několikrát za rok, tady tenhle případ. A je to dobře, pokud jdou tak do hloubky, že si uvědomí, že vlastně ten jejich vztah ještě nevyzral k tomu, aby se sobě navzájem oddali. No a pak jsou někdy i takové kolize před svatbou, kdy zkrátka pár dnů před tím samotným uzavřením nebo oddáním se ve svátosti manželství na někoho z těch dvou dolehne ta tíha a zatím se rozhodnou do manželství nevstoupit. Takže rozhodně to není tak, že každý, kdo mě napíše nebo za mnou přijde na schůzku před svatbou, doputuje i do brány svého manželství. Já nevím, jestli se teď hodí říct, že boží cesty jsou nevyzpytatelné, že to může někdy dopadnout s tím párem, takže vlastně
nepředstoupí přes ten oltář, ale říkám si i přesto, že tolik těch párů jako odpadne, ale před natáčením jsme si říkali, že někdy máte třeba i jako 6 a více obřadů za den, tak já si říkám, jak to potom vlastně v takovej den jako stíháte vlastně všechno oběd, všechno obsloužit, všemu věnovat tu pozornost. Tak ono to probíhá tak, že vlastně ten rok z hlediska svadeb se dělí na takové 2 půlroky. Půlrok je ten, kdy ti lidé přicházejí, koná se příprava, to je třeba teď v zimě, to je v podstatě od začátku listopadu do konce března, kdy jsou ty nevěsty zpravidla požádány o ruku pod stromečkem a tak dále. Manželka si vždycky dělá legraci, že jakmile uplynou Vánoce, tak v podstatě 28. 29. prosince je to 6-7 telefonátů denně. Pane faráři, byla jsem požádána o ruku, chtěla bych se vdávat. A do toho potom je ten druhý půlrok, kdy probíhají ty obřady, takže když si vezmete, že třeba od začátku listopadu do konce března za celou tu dobu mám 6 svadebních obřadů a potom první víkend v červnu třeba 6 svadebních obřadů za odpoledne, tak je to dáno tím, jak dnes ti lidé chtějí mít svůj svadební den. Dříve, když se podívám do starších matrik, svatby probíhaly po celý rok a dneska většina párů si přeje mít v tom teplejším období v roce. Prakticky to probíhá tak, že já vlastně se v té přípravě s těmi snoubenci seznámím, poznám je, zapamatuji si je, navnímám ty jejich životní příběhy a utvoříme si hlavně ten vztah mezi sebou navzájem. Potom v týdnu před svatbou máme zkoušku svadebního obřadu, kdy si vlastně na nečisto zkoušíme ten svadební obřad i s rodiči zpravidla a ze snoubenci, protože naším cílem je, aby to byl ten krásný, jedinečný, neopakovatelný jejich svadební den, ale také, aby ten obřad měl nějakou štábní kulturu a úroveň. To znamená, nesejdeme se někde na louce nebo za hotelem nebo v kostele a teď to velké je, co máme vlastně dělat a jak to bude. Tam už to všichni vědí a vědí, co bude. A podepisují se na těch svatbách i dneska z vašeho pohledu nějaký pověry, jak se říká svatba v máji do roka Máry, jakože se lidi neberou, někdy naopak ne. Je tohle třeba ještě aktuální? Já vám to řeknu na rovinu. Kde není víra, tam je pověra. Takže já klidně udělám svatbu snoubencům v květnu, v pátek 13. ve 13 hodin. Kde není víra, tam je prostor pro pověru. Ještě jak jsme se bavili o těch párech, který vlastně ne všechny dojdou k tomu oltáři, zeptám se, jestli vám stala někdy ta extrémní situace, že by právě přímo při obřadu jeden z těch svatebčanů řekl, nebo svatebčanů, jako budoucích novomanželů řekl, jakože ne, jako neberu si ho. Během obřadu se mně to nestalo, stalo se mně to třeba týden před svatbou, to se mně stalo několikrát, ale ono je to tak, že vlastně když ti lidé přicházejí vůbec s tou prosbou o svadební obřad, tak je to už i určitá jakoby myšlenková, dejme tomu, nebo přístupem ke svatbě, k manželství, určitá část vzorku lidí ve společnosti. Čili není to úplně ten záběr, dejme tomu, všech profesí nebo možná všech úhlů pohledu na život. Už přece jenom ti lidé mají promyšleno to, proč chtějí mít svatbu, kde je do manželství doprovodí kněz, a příprava samotná sebou nese právě ty různé otázky na pevnost jejich vztahu, rozhodnutí a tak dále. Čili to rozhodnutí nevzít se nakonec, to už zpravidla padne 2-3 měsíce před svatbou. Já se vrátím ještě k tomu samotnému svatebnímu dni. Mě by zajímal ten průběh vlastně z vašeho pohledu, když máte třeba těch 6 obřadů, jestli jako začnete a potom jak rychle se přesouváte mezi těmi místy a jaký si tam třeba kladete jako limity na to, jak daleko to má být od sebe, aby se to všechno nějak s varhaníkem, jak jsme se bavili před natáčením, stíhali. Prakticky to probíhá tak, že nejprve musíme mít všechno připraveno, naskoušeno, doklady také připravené v matrice a následně i podklady pro matriční úřad, a to tak nějak společně s manželkou doma tvoříme vždycky během týdne víceméně tu dokladovou část, do značné části moje žena. No a v sobotu ráno s doklady a s
oblečením, talárem, štolou a kabelou, které mám Bibli a kalich s vínem, nasednu do auta, vyzvednu tady v Brně pana Varhaníka a jedeme. Snažím se vždycky seřadit ty svatby za sebou, aby jsme jeli postupně z jednoho místa na druhé, takže první svatba je třeba v 9:30 a poslední třeba 5 hodin odpoledne a mezi těmi jednotlivými svatebními obřady já se vždycky potřebuju tak nějak soustředit na ten další svatební obřad, připravit si to, protože je to všechno naživo. Já na tom obřadu nepředčítám nic z žádných papírů, takže během týdne se na to potřebuji trošku nachystat a potom i bezprostředně před tím obřadem si to tak nějak v mysli a v srdci zrekapitulovat. Proto potřebuji ten pár znát a vytvořit si s ním ten vztah, aby to tam zkrátka bylo. Aby to bylo osobní a nejenom mlácení prázdné slámy slov o lásce. No a ohledně té samotné řeči, teda svatební, mají ti budoucí novomanželé nějakou moc vám do toho zasahovat, jako dávat vám požadavky, co by tam chtěli, aby bylo řečeno, po případě jak to může zasáhnout do toho, co potom říkáte před oltářem? No, požadavky úplně ne, protože já samozřejmě si držím takovou nějakou tu laťku v tom, že já jsem farář a na mě je ta zodpovědnost, čili aby mě někdo vykládal, co tam budu říkat, to určitě ne. Spíš je to o tom, že ten náš vztah je nastavený úplně jinak. Poznáme se a já vím, co tam mohu o těch lidech říkat. A oni mi to sdělí samozřejmě. Rozumím. Já jsem vás každopádně zažil na svatbě, kde jste oddával jako přímo ten proslov a máte takový jako charakteristický projev, který si člověk dobře zapamatuje a myslím si, že právě proto i vás jako nevěsty poptávají. Říkám si při tom samotném... Tak se vás zeptám, do dneška si to pamatujete? Pamatuju. A když takhle vlastně spolu mluvíme, tak to, co jsem vám říkal, jak to vlastně probíhá potom v ten svadební den, je to pravda? No je to pravda. Tak? Je to pravda. Ano. Chtěl jsem se zeptat ohledně toho vašeho charakteristického projevu, jak moc by ten obřad vlastně měl být o těch novomanželech a o vás vlastně, jak se tahle jako váha toho, o čem to je, ve vaší hlavě nějak dělí. O mě vůbec. Já jsem prostředníkem, protože meritem svátosti manželství je, že nevěsta s ženichem se sobě oddávají navzájem. Takže byť se to říká, kdo vás bude oddávat, nebo oddají se, tak já je neoddávám. Oni se oddávají sobě ve svých manželských slibech, já je do toho manželství doprovázím a stvrzuji jejich svadební slib. Takže svadební obřad je o Bohu, božích věcech, o nevěstě, o ženichovi, jejich vztahu, ale samozřejmě se snažím, co je to možné do toho vtáhnout i malinko svadebčany, protože je to i čas, ve kterém tráví vlastně ten den s nevěstou a s ženichem ti ostatní. A oddával jste někdy třeba někoho ze svého rodinného okruhu nebo někoho blízkého? Tak často se zdávám, že samozřejmě členy své farnosti, ty, který a při té době, kdy už více jak čtvrtstoletí jsem farářem, tak vlastně já už se zdávám ty, který jsem křtil jako mimina. Takže pro mě to už je rodina vlastně, protože za čtvrtstoletí takové nevěstě s ženichem, který jsem křtil jako malí děti, tak už jsem jim pohřbil jejich praprarodiče, mnohým i prarodiče, vídám se s tou rodinou a to už je součást života a naší nějaké vzájemné komunikace a sdílení cesty v tomto světě. Říkám si, jak je takový obřad potom jiný pro vás, vlastně, když to jsou lidi, který třeba znáte celý život. V podstatě já ke každému páru přistupuji stejně, že ano, jestli se známe celý život nebo půl mého života, jejich celý život a páry, který za mnou přijdou a vidíme se poprvé. Ono je to rozmanité, je to o otevřenosti těch lidí, takže nedá se říct, že bych třeba něco někomu ošidil a někomu přidal. To určitě ne, ale samozřejmě, když znáte ty rodinné souvislosti, tak už i ta atmosféra na té svatbě je třeba úplně jiná a je to dáno tím praktickým vůbec nažíváním, když máte třeba půl těch svadebních hostů, kdy
pro ně jste jejich farář, že ano. Takže oni už ví, co bude probíhat, ne po stránce, co tam budu povídat, ale vůbec známe se, v podstatě vydáme se třeba 2x, 3x za týden, kdežto na té svatbě, kde za mnou přijdou ti snoubenci a ta rodina mě nezná, tak prvních 20 minut čekají, co z chlapa vypadne. Proto je úžasné, když třeba ti snoubenci před svatbou vezmou svoje rodiče, vezmou svoje prarodiče, přijdou k nám do kostela, podívat se do naší farnosti, přijdou na bohoslužby a mají možnost si navnímat to prostředí, čili potom nečekají 20 minut, co je ten chlap zač, protože taková ta představa o těch pambičkářích a černoprdelnicích z kostela, že ta je vžitá v naší společnosti. K té samotné řeči, teda co z vašich dlouholetých zkušeností by měla obsahovat, aby opravdu jako stála za to, aby byla dobrá? Určitě by měla obsahovat to, kým jsou ti lidé, kým je ženich nevěsta, jak funguje ten jejich vztah, jak se poznali, nějaká třeba i vize nebo povzbuzení do jejich budoucnosti v životě, vtáhnout určitým poděkováním do toho slova jejich rodiče, prarodiče, většina z nich si to zaslouží. Je dobré samozřejmě tak nějak povzbudit všechny i v tom, co je v manželství pozitivní a dobré, protože takových těch rad kamaráde, teď jich skončila svoboda, takových hloupých různých poznatků od strýců, že polívka je studená a pivo teplé, proběhne zpravidla několik. Mm-hmm. Je to pro vás ještě vlastně dojemný, ta svatba, když jich máte tolik? Jako stane se vám, že byste se při nějakým obřadu dojímal? Je to všechno o tom páru. Je to o tom, co ti snoubenci do toho dají, jak jsou otevřeného srdce, jak vůbec oni k tomu přistoupí. Stane se mně to několikrát za rok, ale není to mnou, je to tím párem. Svatba se určitě neobejde bez fotografa, kameramana, možná i lidí, svatebčanů, kteří natáčí na telefony. Ovlivňuje nějak vás tohle při tom samotném obřadu? Mě to neovlivňuje, protože já vždycky dbám pokynu nevěsty a ženicha. Já se jich přímo před tím obřadem ptám, jestli chtějí, aby svatební hosté je natáčeli, fotili a dávali na nějaké sociální sítě. Takže vůbec než ten obřad začne, tak já řeknu, milí svatební hosté, nevěsta s ženichem si přejí, abyste je nefotili a nenatáčeli, schovejte si svoje mobilní telefony, při svatebním obřadu budeme mít hudby dostatek, tak ať nám nehraje hudba, která hráti nemá a většina inteligentních svatebních hostů to pochopí a schová telefony. Babičky jsou zarputilé, že budou čekat půl roku na fotky a že si je vyfutí, takže těm to připomenu třeba 2x. Ale mě to v podstatě neovlivňuje, protože já jsem na to zvyklý a mnohé ty fotografie a kameramany jsem já vlastně do manželství doprovázel, protože když pak nadejde ta jejich svatba, tak několikrát řeknou, tebe jsme měli vybranýho dřív než svoji budoucí manželku. Mm-hmm. Já jsem v jednom článku, myslím, že to byl rozhovor s vámi, četl něco o svatbě na radnici, kde jste o tom možná mluvil, jako že na radnici je člověk nějaký kus, nebo tam má jenom číslo. Jak se na to vlastně díváte, když se jako pár chce oddat někde na úřadě? Já samozřejmě cestu uzavřeného manželství v tom civilním prostředí nehaním nějak, ale považuji to, že tam vlastně jde o nějaký úkon člověka, který je tam z moci nějak dosazený, někoho to baví víc, někoho to baví méně, ale vlastně se potkají neznámí lidé, snoubenci neznají to oddávajícího, oddávající nezná je a ani není meritem věci si tam tvořit nějaký vztah, protože samozřejmě jako farář to mám velmi dobře navnímáno, protože jsem 4 roky byl i zastupitelem a v podstatě civilním oddávajícím, ale po nějaké 10., 15. svatbě jsem toho nechal a řekl jsem, najděte si někoho jiného, toto já dělat nebudu, protože když vnitřně máte prožitý ten obrovský rozdíl mezi tím, co je civilní svatba a když máte svatbu s knězem, který vás vlastně zná a může do toho dát tu přidanou hodnotu, tak není o čem se bavit v podstatě. Ale nehaním cestu civilního obřadu. A podaří se vám do většiny nebo do každé té svatby nějak dát ten jako duchovní rozměr?
Vždycky. Já ho tam dávám na 100%. Mhm. Já vždycky říkám, když já jsem ochoten vám dát 1000%, vaše svatba je to a vy proto dělejte 1200%. Zmiňoval jsem i to, že jsem vás zažil u toho obřadu a že to mám v paměti, tak myslíte třeba i na to, jak si na to právě ti manželé budou pamatovat, jako po několika letech na ten obřad, jako dáváte do toho i něco z tohohle pohledu? Já v podstatě jakoby to ovoce víceméně nechávám na nich. Je to o tom, že většinou lidé samozřejmě nezapomenou na svůj svatební den, ale potom je už převálcují různé další starosti a povinnosti, takže když je potom po 10-15 letech někde potkám, tak to zpravidla je tak, jak dneska, když jsem potkal jednu paní už se 3 dětmi, a tam mě řekne, já tě tak ráda vidím, my jsme si říkali, že bychom do toho kostela měli jít za tebou tě pozdravit, no ale vidíš, ty 3 děcka, nemáme na to čas. Takže já vždycky se usměju a řeknu, je to o prioritách, protože kdybych já k tomu přistupoval tak, jak vy, tak vaše svatba ani neproběhla. Mhm. Vzpomenete si na ten úplně první obřad před těmi několika lety? Vzpomenu si na svůj první svatební obřad v kostele i na svůj první svatební obřad venku. Je to víc jak 400 let. No a jaký to bylo v porovnání s těmi, který třeba děláte, který jste dělal třeba v loni, jako v létě? Je to o zkušenosti. Je i o tom, jak vlastně se v tom sám vyvíjíte, jak ty věci poznáváte, jak se mění doba, jak se mění lidé, jejich vůbec přístup k tomu, ale musím říci, že potom 400 tahle doba vůči svatebním obřadům s knězem je rozhodně otevřenější a i svatební hosté. Řekl bych, že o 1000% se to zlepšilo. A čím myslíte, že to je? Je to asi tím, jednak jak už i já v tom mám, dejme tomu praxi a 80% párů, který vlastně doprovázím do manželství, tak oni už přesně vědí, co chtějí. Není to tak, že by je třeba rodina povzbuzovala ke svatbě v kostele, ale naopak většinou nevěsta s ženichem přesvědčují tu rodinu, že bude svatba, kde bude farář a že to bude rozhodně lepší než na radnici. Takže to vlastně je i takový zážitek, jakože pro ty lidi, potom, že to může být, že to je svatba právě s farářem, s knězem. No. Že tam ta přidaná hodnota zkrátka nějaká bude. A vyvíjí se z vašeho pohledu jako v dnešní společnosti ta role manželství? Určitě se vyvíjí. Samozřejmě se různě proměňuje. Co oddávám, tak si myslím, že když už ti lidé vstupují do manželství, neříkám úplně ze 100%, ale je to rozhodně vyzrálejší rozhodnutí, protože dneska průměrně ženich má 35 roků, nevěsta 30, 32. Je to trošku něco jiného než dříve, když třeba nevěsta měla 20, ženich 22. Byť takové páry a vyzrálé páry také několikrát za rok do manželství doprovodím, ale přeci jenom už i to, jak se ti lidé poznají, jakou cestu spolu ujdou, než vstoupí do manželství, se proměnila. Stalo se vám třeba někdy, že jste někoho oddával 2krát? Už několikrát. Jakože po rozvodu, myslím to tak, že potom brali se po druhý, nebo dokonce třeba stejný pár, jako jestli jste oddával i po druhý, to jsou takový jako extrémní situace. Jsou to extrémní situace, ale stane se, že ti dva se spolu zkrátka v životě rozejdou a já samozřejmě vždycky se s nimi bavím o té dané situaci, ale hodnotím to ve stylu, jsem rád, že i vy dva, když už si spolu nerozumíte a vaše cesty se rozešly, že faráře jste nezavrhli a že i po druhé za mnou přijdete, že chcete uzavřít manželství před Bohem. Bych samozřejmě je to cesta pro mě těžká, složitá, plná i třeba bolesti a trápení, kdy ten rozchod prožívají za sebou, ale určitě nejsem ten, který ten další start do života manželství by jim bránil a řekl, že ne. A ten obřad, který by třeba probíhal jako ten druhý toho vlastně jednou rozvedeného manželství,
podepsalo by se to na tom, jak ten obřad provádíte, nebo co třeba říkáte v té řeči, nebo k tomu přistupujete Určitě se jako v k tom dalšímu? trošku propíše, ale samozřejmě tak nějak decentně a ve vztahu k těm dvěma velmi citlivě. Ale to, že třeba se nerozvedou, ale něco spolu prožijí a chtějí si obnovit svůj manželský slib, to je běžná věc. Za ty roky vlastně, co to děláte, zajímá mě taky, jak se proměnilo, jak ten obřad vedete, jako co říkáte v té samotné řeči a jestli tam třeba přibývají nebo ubývají nějaký takový svatební zvyky. Napadá mě, dřív se třeba na některých svatbách říkalo, jako jestli někdo má něco proti tomuto sňatku, ať se teď přihlásí, to už se pravděpodobně nedělá, tak si říkám, jestli i v tomhle se nějak ta práce vyvíjí. Dělá se to po celý rok, ta věta, co vy říkáte, ona vůbec nepatří do svatebního obřadu. To máte navnímáno z těch filmů a podobně, ale toto je věta z ohlášek, nikoliv ze svatebního obřadu. Každý pár, který doprovodím do manželství, tak před svatbou má takzvané troje ohlášky, kdy já ohlašuji v kostele, že Marie Novotná s Františkem Nečasem uzavřou manželství, popřejím do manželství, řeknu, kdy ta svatba bude probíhat a pak pronesu tuhle památnou větu, má-li někdo něco proti tomu, aby se Marie s Františkem sobě oddali, nechť to řekne nyní, nebo ať mlčí navždy. Takže to je věta z ohlášek, ta ve svatebním obřadu nikdy nebyla. Tak to je zajímavé, že v těch filmech právě tam se to nějak zkombinovalo, že to patří na tu svatbu, asi kvůli tomu dramatickému momentu, aby se mohl někdo chodit zvednout. do kostela a ne koukat se na filmy. Rozumím. No a dokáže vás i po těch letech něco překvapit při nějakým obřadu? Je tam pořád něco, co třeba pro vás může být nevyzpytatelný nebo nějaký překvapení? Určitě takové nějaké překvapení přijde ve stylu zejména chování těch lidí před svatebním obřadem. Řekl bych, že lidi mají celkově, protože se obřadu neúčastní, tak spíš pro mě je to sklidnit ty lidi před obřadem natolik, když je mimo kostel. V kostele už to přece jenom trošku formuje to prostředí, ale mimo kostel kolikrát jsou rozívení svadebčané a já po těch téměř 30 letech na stavbě jako stavbyvedoucí nemám problém zkáznit 80 nebo 100 svadebčanů. Když to zvládnu na stavbě, tak to zvládnu i na svatbě. Jasně, rozumím tomu. A je potřeba lidi zkáznit před tím obřadem, protože tohle má obrovský vliv. Už na průběh toho obřadu a přístupu těch lidí, aby si uvědomili, že to není párty svadební, ale že je to svadební obřad. S čímž někteří mají problém, chovají se neuměrně, ale to je farář vyvede raz, dva z omylu, protože já se nebojím před těmi 100 svadebčany, ti, kdo si povídají mezi sebou a nevěnují pozornost tomu, co říkám, vyvolat před celou rodinou a musí říct nahlas, o čem si povídali. A v tu chvíli je raz, dva pořádek hotový. Tak to je drsný docela. Já jsem si teď uvědomil, že já jsem vlastně v loni oddával svatbu na oko jako kamarádům a říkám si, jestli třeba tohle jako je něco, co se k vám vůbec dostane, že vlastně ten styl svatby, kdy se pár vezme jen ze svědky jako oficiálně a potom má svatbu, kde je oddává jako někdo známý, je tohle něco, co se vás týká, nebo vy jste vždycky v uvozovkách ta hlavní star té jako svatby s lidmi? Já bych se nenazval rozhodně star, protože jako kněz samozřejmě k tomu přistupuju trošku jinak, ale na rovinu vám řeknu, že téhle formě obřadu jako nefandím, protože dovedu si představit, že tam určitá část svadebčanů, kteří to potom třeba můžou vnímat i jako podvod, protože vlastně přišli na svadební obřad, který vlastně není svadebním obřadem. A myslím si, že v podstatě u tak zásadní věci, jako je vstup do manželství, by buď mělo být na rovinu řečeno, už jsme svoji, toto je jenom šaráda pro příbuzné, anebo tohle zkrátka nedělat. Je pravda, že to je možná taková novinka, jako v Česku posledních pár let, že třeba ještě není ta praxe nějak zavedená, jak to komu oznámit, vlastně, aby se třeba necítil na té svatbě potom, že aha, tak vlastně ta svatba už byla třeba včera a já jsem tady
právě jako na té Já vám to řeknu neoficiální tak, svatbě? vy jste sympatiák, působíte na mě seriózně, ale když vidím některé a znám, kteří se pouští do těchto obřadů na oko, tak já to beru jakoby takovou trošku dehonestaci toho obřadu, protože samozřejmě ti lidi někdy si neuvědomují vůbec, čím hospodaří. Jo? A přece jenom je to vstup do manželství. Není to jenom nějaká taková prodloužená party. Ale nehaním tento styl uchopení, chápu, že někdo se třeba si to přeje, ale rozhodně v tom nejsem fanoušek. Tak já bych se pustil teďka po těch svatbách i trošku do té vaší práce faráře samotný, jak to vlastně probíhá v Česku. Mně to přijde takový vlastně z mého pohledu dělat práci faráře, že to musí být v určitým ohledu těžký, protože Česko prostě není země, kde by vlastně to náboženství mělo takovou tradici. Zajímalo by mě, jestli to vnímáte vlastně i takhle vy, nebo je to pohled jako člověka zvenčí, že Češi jsou většinou ateističní, nemají k tomu tolik vztah versus právě váš pohled. Mám každou neděli 7 bohoslužeb, takže to je od rána vlastně do večera a každá je v jiném kostele. Valná část lidí řekne, něco nad námi je, takže bych naši zemi nenazval ateistickou, ale spíš duchovně negramotnou, protože těch 1000 let křesťanství neosprchujete. Slovák před 10 lety byl každý pokřtěný a dneska už je pokřtěný každý druhý. Když to řeknu tak trošku takovou jako obchodní hantýrkou, tak ta nabídka křesťanské víry jako tomu dnešnímu modernímu člověku by byla vlastně jaká? Nemůžete se zlobit na to, že jich je v kostele 10, na těch 10, co tam jsou. Ten smutek je nad těmi, kteří mohli přijít a nepřišli. To je tak, jak když mě někdo řekne, musíme říkat ano s boží pomocí. Já říkám, když se chcete v životě zbytečně nadřít, říkejte jenom ano. Stalo se vám někdy, že jste jako pochyboval o té víře?